Dobrý den. Hledáte byt ve středu města a přitom na klidném místě? Tak takový vám dnes můžu ukázat. Je přímo v domě, tady za mnou. Dům je na okraji sídliště Karlovina a jak vidíte, je opravdu v perfektním stavu. Prošel celkovou revitalizací a před 5 lety navíc dostal novou izolační střechu a kompletní zateplení. Má upravené společné prostory, zcela nové stoupačky i nový pohodlný výtah, díky němuž jsou veškeré přístupy bezbariérové. Samotný byt však na svou obnovu teprve čeká, jelikož několik let slouží majiteli spíše jako obytná pracovna s příležitostným spaním, tedy bez větší údržby a progresivity. Nicméně, byt je naprosto funkční a velmi pohodlný. Je zde ústřední topení, dálková teplá voda, internet i možnost připojení na plyn. Byt má plastová okna a na podlahách linoleum. Jen koupelna, která je společná s toaletou, by si zasloužila renovaci. Byt je v posledním patře a má velmi příjemnou dispozici se 2 samostatnými pokoji, poměrně velkou koupelnou, kuchyní se spíží i venkovním sušákem a naprosto unikátním výhledem na dodnes funkční hodiny městské elektrárny. Byt má k dispozici i balkon, jen musíte sejít do mezipatra a sklep, který je dostatečně velký i pro umístění kol. Díky zateplení a dobrému hospodaření společenství vlastníků jsou poplatky za byt, včetně spotřeby energií, opravdu minimální. V současné době se celkově měsíčně vejdete do 3 000 korun. Byt vám proto mohu doporučit jako skvělou investici na nájemní byt, jako startovací byt pro mladou rodinu nebo pro jedince, kteří nechtějí prožít život pouze v jedné nudné místnosti. Dům má k dispozici kolárnu. Před domem je několik parkovišť vyhrazených přímo pro uživatele bytů, vedle domu je dětské hřiště a do centra města i do různých obchodů je to, co by kamenem dohodilo. Zaujal vás tento byt? Tak přijďte na prohlídku. Je tady opravdu klid, přestože jsme ve středu města a ku podivu i celkem dostatek parkovacích míst.